Přátelé, dobrý den, já vás zdravím a rád bych se s vámi dneska podělil o úžasnou věc, protože se nám vlastně podařilo vytvořit úžasnou stavbu v posvátné geometrii v Bosně. A je to vlastně něco velkého, na čem pracujeme už nějakou dobu vlastně v rámci Nové Země. A jde o to, že bychom vlastně v té Bosně, v krásném vlastně parku archeologickém, kde je spoustu dalších úžasných silových míst a úžasných vlastně projektů, tak chceme vlastně postavit 12 stěn. A ten 12 stěn je vlastně unikátní stavba, která reprezentuje celé stvoření. Jo? Reprezentuje vlastně i ta každá z těch stran, reprezentuje vlastně aspekt, řekněme, té Nové Země, to, co bylo vlastně zapomenutý, nebo tam, kde vlastně jsme se nějakým způsobem vyhnuli v tom životě a v tom směřování. Takže ten 12 stěn vlastně takovým symbolem, který bychom rádi vlastně postavili teď za pár měsíců, už řekněme v dubnu, přelom duben, květen, v tom parku vlastně i s tím, řekněme, požehnáním tvůrce Semira Osmana Geçe, to určitě znáte, minimálně ti, co jezdíte se mnou, že, na pyramidy, na expedice, ale i samozřejmě v Čechách a na Slovensku vůbec je to celkem známý teď ty pyramidy, léčivé tunely. Takže my jsme se právě s tím Semirem dohodli, že bychom rádi tuto stavbu tam postavili, protože symbolizuje tu novou zem, vlastně ty aspekty a ty hodnoty nové země, což právě se skupinami, s těmi svobodnými buňkami na tom vlastně nějakým způsobem pracujeme, realizujeme už nějaký rok, vlastně už je teďka 5. rokem, takže ten celý projekt není úplně na začátku, právě už je v nějakém dalším stádiu vlastně té realizace a proto vlastně vzniká i tato kampaň, tato podpora, protože tou stavbou, tou 12 stěnu se vlastně podporuje i celkový ten, řekněme, vývoj, ten rozvoj, potom ty kupole vlastně v Lažanech, potom i budeme vlastně v Troje, ekologický centrum výchovy, ale i další vlastně stavby těch spřízněných vlastně lidí, kteří vidí, že chtějí prostě žít už jinak a víme, že doba je prostě zralá, je to úžasný a tak chceme tím vlastně tímhletím, touto aktivitou, tím projektem vlastně podpořit a vlastně zažehnout, prostě vykopnout víc tu frekvenci té nové země s těmi kvalitami prostě do světa. Taky proto vlastně mě teďka vidíte a slyšíte, protože ten 12 stěn bude unikátní, bude ze dřeva, jo, bude mít tam zabudovaný vlastně krystaly, bude tam i hudba, která bude vlastně jako působit na náš organismus, vlastně na náš na naši celou bytost. A vlastně tisíce lidí celého světa to uvidí, budou moci vlastně vyzkoušet ty účinky toho 12 stěnu. Také právě možnost, když byste vlastně nás podpořili finančně víc, tak vlastně můžete i být součástí našeho spolku, protože vlastně to je iniciativa našeho spolku Svobodná buňka Česká a tam potom vlastně bude tabule, která bude vysvětlovat vlastně o co jde, o těch 12 aspektů, ale zároveň i byste vlastně by tam měli třeba svoje logo, své jméno, že jste vlastně ty podporovatelé tohoto projektu, protože je to fakt unikátní projekt. Ne každý den se nám takhle poštěstí toto vlastně vystavět. Takže i tím, že když nás takhle podpoříte, tak vlastně budete moct potom v té Bosně mít ty benefity z toho, ale zároveň se bude právě stavět i ten 12 stěn u nás v Čechách, na jednom tom místě právě. Možná to bude v zahradě živlů, možná to bude ještě na jiné lokalitě, ale bude to vlastně takhle potom hezky propojený mezi sebou. Takže to je pro dnešek moje sdělení. Já vám budu vlastně dál potom ještě říkat informace, až ta stavba vlastně začne, až se bude dít. Tak uvidíte vlastně ty informace přímo z průběhu, uvidíte vlastně ty obrázky, ti, co to vlastně budou dělat. Také vlastně hledáme dobrovolníky, kteří by tam přijeli s námi teď vlastně to stavět a být prostě součástí něčeho unikátního, něčeho prostě skvělého, co má prostě spoustu přesahů. Takže můžete si přečíst víc ještě
co mám tady na webu a budu se těšit, až se propojíme. Děkuji.